to co se ho koupila a ona říká jako, že teda, že mu dáme ještě 2 roky, ale že ona taková vydobije. Takže já si říká, a co po mně chceš? A ona říkala nic, jenom ti chci říct, že aby si sehnala toho druhýho, abys řekla, že to asi mají oba. Jenže já tu druhou nemůžu prostě vůbec sehnat. Takhle jste se zervali? No ty jsou draci, ty se berou. No ale hele, tamhle ten, jak se tamhle válí. Jo, teďko, putínku mi dáš. Ty jsi hodná holčička. No jo. Miláček, miláček. To jsou draci. Jsou teda. No prosím tě, ty tam takhle vyšpulíš. Pojď sem. Mimina, mimina. Mimina, mimina. Ježiško, te. Mimina, mimina.